Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz. Středočeské Zduchovice se staly od 18. do 21. srpna dějištěm mistrovství České republiky pro jezdce na pony. O medaile se tradičně závodilo ve dvou disciplínách. Účast byla velmi hojná a tak se závodilo 4 dny, doslova od rána do večera. V dresurních soutěžích patřila k vrcholům volná úloha jezdců ve věku od 14 do 16 let na ponících do 148 cm v kohoutku. Výkon oceněný známkou přes 71,5% předvedla dvojice Barbora Krejčířová a 7letý valach Altrido Oleckos. Průměr jejich známek stačil s náskokem 3% na zlato. Druhé místo obsadila Tereza Alžběta Rockwell s poníkem Alpine Horse Marshmallow a třetí dojela Lucie Koditková v sedle Risky Dresscode Baileys. Vysoké známky padaly i ve freestylu v rámci kategorie Masters určené pro děti od 11 do 16 let. Na medailových pozicích se seřadily letošní úspěšné reprezentantky. Bronz převzala za své výkony účastnice nedávného mistrovství Evropy v Polsku Tereza Hučková, která sedlala Vivána. Alice Hubáčková si na Princovi dojela pro druhou příčku a titul vicemistryně republiky. V druhém kole i v závěrečném kýru ji rozhodčí udělili známku v hodnotě přes 70%. Díky výbornému výkonu ve volné sestavě si zlato ze Zduchovic odvážela Zuzana Hradilová. S ryzákem Arturem Martiny zapsala v poslední jízdě 72,617 tisíciny procenta. Prakticky všechny parkourové soutěže přinesly napětí až do samého závěru, kdy muselo rozhodovat rozeskakování. V kategorii jezdců od 11 do 13 let na ponících s výškou do 135 cm se o medaile utkalo hned 6 dvojic. Pro bronz si nakonec dojela Andrea Reichmanová se Samurajem, která zapsala výsledný čas 29,16 setiny sekundy. Jen o 19 setin sekundy rychlejší Barbora Korábová s českou klisnou Eli se radovala ze zisku stříbrné medaile a mistryní republiky se stala suverénní jízdou Karolína Kočařová v sedle valacha Del Eifer. Hned 9 dvojic se po bezchybných 3 kolech rozeskakovalo od cenné kovy v kategorii jezdců od 11 do 13 let na ponících s výškou mezi 136 a 148 cm. Třetí místo obsadila Tereza Kočařová v sedle klisny Orchid Serisy, která ani v rozhodující části nechybovala a projela cílem v čase 29,34 sekundy. O více než sekundu rychlejší byla rovněž bezchybná Emma Abíková. Ta si tak spolu s 9letým velšským valachem Omarem dojela pro stříbro. Vítězkou se stala Nikola Hlavatá s klisnou Cassiopeou. Novopečená mistryně republiky na překážkách nezaváhala a do cíle dojela za 27,17 setiny sekundy. Vrcholem parkourových soutěží bylo třetí kolo kategorie jezdců od 14 do 16 let na pony s výškou do 148 cm. V tomto případě bylo o vítězce rozhodnuto už po základní části šampionátu. Tři kola s nulou totiž překonala pouze Marie Anastázie Hošáková s 11letým valachem jménem Andy Quit Repond. Jezdkyně tak už s jistotou zlata mohla sledovat, jak se její soupeřky, které měly ze třech kol jednu chybu, rozeskakují o stříbro. První do rozeskakování nastoupila do kolbiště Rozálie Sovová na klisně Ginger. Zkráceným kurzem projela bez chyb v čase 29,94 sekundy. Po ní absolvovala svou jízdu Veronika Tůmová na koni Moan Chargon. Ta sice také překonala všechny překážky čistě, ale v podstatně pomalejším tempu a zařadila se tak na průběžné třetí místo. Poslední jezdkyně v rozeskakování Rozálie Šímová s klisnou Mašličkou schodila jednu překážku a skončila tak těsně za stupni vítězů. Bronz brala Veronika Tůmová, druhé místo obsadila Rozálie Sovová.